No já jsem v podstatě jako ultramaratonský začátečník, že jo, pořád, takže se dost toho obávám. Cílem bude dokončit to. Prvním hostem návratu je Dan Polman. Ahoj, Dane. Nazdar, čau, těší mě. Tak, první otázka. Jak vzpomínáš na léta strávená na gymnáziu? No, na léta strávená na gymnáziu vzpomínám velice rád. Jsou to takový ty pravý studentský léta, kde podle mě vznikají ty nejcennější kamarádství. Takže v podstatě na jediný srazy, na který chodím, tak jsou od Gimplu. S ostatníma školama, a jakože škol jsem pak prošel docela dost, se nescházíme. Možná je to i jako z toho důvodu, že ty srazy organizuju já, ale prostě je to strašně fajn a řekl bych, že ta léta na tom Gimplu patří asi k tomu nejhezčímu z mýho mládí. Mm-hmm. I když já jsem mladý teda pořád, ale z toho raného mládí, řekněme. Otázka, co nás strašně moc zajímá, jak vypadá celoroční příprava ultracyklisty? Celoroční příprava vypadá tak, že v podstatě skoro pořád jezdím na kole za každých podmínek. Jelikož jsem časově omezený, tak mý tréninky nejsou až tak dlouhé, jak by měly být třeba na tu ultracyklistiku. Takže tu kvantitu se snažím nahradit kvalitou a v podstatě snažím se vždycky využít každou volnou chvíli, kdy třeba na to kolo můžu vyrazit. Ale snažím se samozřejmě sportovat obecně, nebo v podstatě tak, abych neměl nějakou jednostrannou zátěž, takže mě baví třeba snowboarding, běžky, hodně hraju hokej, to mě baví jako z kolektivních her úplně nejvíc. Lezeš někdy feraty? Feraty v létě vlezu hodně, už i začínají se mnou jíst holky, mý dcery, takže hlavně ta starší Daninka, s tou jsem třeba vlez nahoru na vršek Daštajnu, což je pro mě jeden z největších vůbec zážitků v horách. Takže tak, no. Snažím se samozřejmě ke sportu jíst právě i děti. Jaké počasí je pro trénink nebo závod pro tebe nejpřívětivější, ideální? V podstatě já vzhledem k tomu, že nejezdím trénovat tak, jak je ve zvyku v zimě a na jaře do teplých krajů. Dneska jako všichni cyklisti lítají na Malorku nebo na Kanáry. Já to nedělám, tak v podstatě jsem se adaptoval tak, že pro mě už neexistuje nějaký úplně špatný počasí. Ideální je samozřejmě, když je sucho a je tak třeba kolem 25 stupňů a nefouká vítr, což je pár dní v roce. Jaký z závodů byl pro tebe nejvíce kritický? Nejvíc kritický závod si myslím, že byl asi Kopnerman v roce 2017, což byl můj první ultramaraton. A já jsem se ho rozhodl jet hodně rychle, což mě vytrestalo. Jel jsem to stejně jako 24 hodinovky, který jsem do té doby jezdil, takže v podstatě na těch 24 hodinovkách jsem třeba 22 hodin jel fakt hodně rychle a pak 2 hodiny jsem tak nějak umíral a dostal jsem se nějak do cíle. Když to tady v podstatě jsem jel 22 hodin zase taky hodně rychle, ale dalších 23 hodin jsem se dostával do cíle, takže to nebylo nic úplně příjemného. A byla to taková hodně velká lekce a zjistil jsem, o čem vůbec ta ultracyklistika je. Když už teďka mluvíš o tom Klocknermanovi, tak se chci zeptat na Ameriku, což je takový nejobávanější závod. A jaký z něho máš respekty? No, respekt mám z něho obrovský. No já jsem v podstatě jako ultramaratonský začátečník, že jo, pořád, takže se dost toho obávám. Cílem bude dokončit to. No a de facto Race Across America je Tour de France ultracyklistiky. Je to nejtěžší závod, vede přes 2 pouště, takže jak se ptal na to počasí, tak tam teprve poznám, že to je třeba plus 55 stupňů v poušti, což doufám, že nějak přežiju. Jak se dá před závodem nejlíp psychicky připravit, uklidnit? No, já do všech závodů nastupuju trošku s takovým nadhledem, že si z nich snažím udělat trošičku jako nějakou legraci. Respektive beru to jako nějakou takovou výzvu, kterou člověk nemůže brát úplně vážně. Takže některý ultramaratonci, nebo většina ultramaratonců má třeba i mentální kouče, který jim v podstatě říkají, jak jakoby, nad čím mají vůbec přemýšlet, jak se k tomu mají stavět k těm závodům.
A já si myslím, že nikoho takového úplně nepotřebuju, protože já se na ty závody koukám jako na takovou neúplně důležitou věc. Ve finále důležitá pro mě je rodina, práce, já žiju prostě jako normální člověk, žiju, a to je prostě nějaký koníček, sice časově náročný, ale prostě je to taková nějaká součást mýho běžného života. No. Otázka musí padnout i na doprovodný tým. Jaké všechny funkce on plní? Doprovodný tým plní úplně všechny funkce. Já teda plním roli manažera a marketingového ředitele a podobných věcí, takže já na to musím sehnat peníze, musím to všechno dopředu dát dohromady, komunikuju s organizátorem, což je zase další rozdíl mezi mnou a profíkama, který na to samozřejmě mají lidi, takže mezi tím, co já prostě tohle vyřizuju, tak oni trénujou nebo relaxujou. A pak, když už je teda ten závod, tak mě tyhle všechny starosti odpadnou, což je fajn. A mojí jedinou starostí je šlapat do pedálu. Jo, takže já to mám plně jednoduchý. To je jednoduchý, no. A jak je to se stravou při závodu? No, se stravou to je v podstatě tak, že jsem dospěl postupně k závěru, že při ultramaratonech je důležitý jíst úplně normální jídlo. Jako třeba rejži, brambory, těstoviny, takový ty průmyslově vyráběný tyčky, to jako vůbec ani jíst podle mě přitom nejde, několik dní. Jo. Dobrá věc je třeba mana. No, to mě teďka vytrhlo docela ten z paty, protože spousta ultracyklistů jezdí na tekutou stravu. Jo. Ty nejrychlejší v podstatě jezdí jenom na tekutou stravu, že nejedí vůbec pevný jídlo. Proto jedou tak rychle, protože nemusí zastavovat a si dát si kalíři. A zrovna Mana jako český výrobce vlastně přišel na trh jako s tekutým plnohodnotným jídlem, což mě vyhovuje, a teďka už na závodě okolo Rakouska jsem třeba díky Maně kryl skoro polovinu, řekl bych, svýho výdeje tady tím. Dá se to rozmixovat třeba i s banánem a s různýma věcma, jinýma, s ovocem, s zázvorem, jo, takže člověk si může trošku měnit ty chutě, takže tohle je dobrá věc. Jo. Ale jontové nápoje třeba se taky musí jakoby hodně ředit. Závod okolo Rakouska jsem třeba objel, že jsem jontové nápoje neměl vůbec. Já nevím, jestli tam můžu říct, že jsem to byl v podstatě na pivo, ale... Ne, ale ještě jsem pil teda čaj, taky kolu, třeba vodu, čistou vodu. Tak ale jsem se trošku vrátil ještě do historie, tak určitě všechny bude zajímat, když třeba ty měli jasno o své budoucnosti a kam se třeba ty jako viděl, kam po maturitě, kam dál? No, to je zajímavá otázka. Já jsem právě v podstatě jasno o své budoucnosti vůbec neměl. Já jsem třeba maturoval z předmětů, taková divoká kombinace biologie a dějepis. Jo, všichni maturovali podle toho, co se jim bude hodit na přijímačky, že jo, na výšku. Jo? A v podstatě já jsem maturoval jenom z toho, co mě bavilo, co jsem věděl, že mě bude bavit se učit na tu maturitu. Takže jsem odmaturoval jako s nějakým dobrým výsledkem, nicméně na vysokou školu jsem se pak díky tomu ani na žádnou nedostal, protože jsem pak ty předměty se pořádně nenaučil, který byly třeba na přijímačkách. No, takže jsem to vzal přes rok jazykovky v Vyčíně, pak v Hradci, vyšší odborná, a pak nakonec jsem se dostal na vysokou školu teda a studoval jsem jako management cestovního ruchu. Takže já jsem byl konečný student, já jsem státnici jsem dělal v 28, takže poměrně nedávno. A ty jsi taky šéfredaktorem časopisu Lidé a hory. Jak jsi se k tomu dostal? No, dostal jsem se tomu zcela náhodou, tak jak to v životě bývá. Docela zajímavý. Já jsem právě tím, že já jsem studoval hlavně kvůli tomu, že se mě úplně nechtělo třeba jako začít pracovat. Já jsem měl nabídky, ale věděl jsem, že by to byla práce, která by mě nebavila. Tak jsem vždycky zdrhnul na nějakou školu předtím. Což bylo fajn, že jsem jako i díky tomu nějak vystudoval, ale pak najednou, když jsem dělal ty státnice, tak jsem si říkal, no, úřad na pracáku už úplně skončit nechci, a začal jsem si schánět práci a viděl jsem, že by mě bavilo jako cestovní ruch, něco spojeného s horama, tenkrát jsem strašně měl rád hory, nebo mám doteďka samozřejmě, a tak jsem zkusil zadat normálně webovku www.alpy.cz, co se pod tím skrývá, jestli vůbec někdo má i zaregistrovanou. No a takhle jsem se dostal vlastně přes svého zcela náhodou nějakým nápadem
počítače jsem se dostal k vydavateli časopisu Videa hry, který zrovna ten okamžik scháněl redaktora do Česáku. Takže život je hodně o náhodách. Tak na závěr si chci zeptat, jestli máte nějakou radu pro nás, pro studenty. No tak ta zpráva možná zazněla ve ty poslední otázce, že je potřeba jít k tomu svým životnímu štěstí jako naproti. To znamená nebrat třeba hnedka nějaký první možnosti a říct si, OK, tohle mě třeba úplně bavit nebude, tak radši prostě ještě vyčkám a zkusím, jestli nepřijde ta životní příležitost, po který jako jdu. A hlavně si říct, co pro to můžu udělat. Takže být trpělivý, kreativní, no a hlavně si užívat ten život, že jo, to je důležité. Studentský léta jsou jako užívejte, ty jsou prostě krásné. Tak jo, já děkuji za rozhovor. Já děkuji za rozhovor. Ráda. Se aspoň naučím dělat profesionální rozhovor.